Hello. Hello, Mr. Bietje. What do we see in the background? Co vidíme pozadí? My jsme přivezli na veletrh InnoTrans naší novinku. To InnoTrans we brought our new technology, new construction, která vlastně nahrazuje stávající systémy zatrávnění tramvajových tratí. And it's used instead of the usual green tracks for railways and trams as well. So where in the railway does this be, in the middle or outside or? Jde nám o to, abychom snížili hluk a vibrace ze železniční dopravy z kolejové. What we are trying to do is that we are trying to reduce the noise and the vibrations of the railway tracks. A přitom využívali pouze pouze recyklované materiály. And what we are doing is that we are using only recycled materials. Takže jsme použili materiál z syntetických recyklátů z automobilu. And that's why we use synthetic textile materials recycled from the textiles of cars. Ten materiál má velmi dobré vlastnosti pohltivé. The material has great retention function. Drží v sobě vodu, retenci vody. It retains water. Takže vlastně v tom městě nebo v tom intravilánu měst drží vodu. So in the intravilán, in the city, it retains the water in, so it's not on the street. Ochlazuje prostor. When it evaporates, it decreases the temperature of the microclimate of the environment. A vlastně vodu nám zadrží v prostoru, kde spadne. And it retains the water in the material, the water is retained in the material, so it doesn't pour away.